Takže jak jsem psala na Facebooku, tak máme novýho kocourka. Je to tedy Tobík, zrovna papa. Velmi vydatně. A já jsem psala právě, že no, Matýsek bohužel to nezvládl, protože byl nemocný. Takže jsme ho museli nechat utratit, což mě hodně mrzí. Ale zase se můžu starat tady o tohohle prcka, který je naprosto vtipný, který jsem teďka naháněla po celý půdě a jako docela sranda. Když jsem ho tam zavřela, tak řval. Když jsem ho snažila se vzít do naručí, tak řval a poškrábal mě. Pak jsem ho zase naháněla po celý půdě a nakonec jsem ho teda nalákala na na tady toho pryšovýho ptáčka. Jako teď. Vidíš, ho viděl, no. Tady na toho plyšového ptáka, který byl kdysi v tom Box for Pet. Ten se mu fakt líbí, akorát mu teda podtrhá nějakou srst. A je to teda pěkný lajdák, ale mazlí se. A úplně ho si tě vrní. To jsem jako s Matýskem nezažil, ten nikdy nevrněl. Jo, ty nechceš chovat, ne. Protože včera, jak jsem se ho nesla domů, tak z toho má asi nějaký trauma nebo co. A prostě jak ho vezmu do náručí, tak už začíná řvát a je jako po srandě, no. Nevím, tak jsem ho nalákala ze schodu s tím ptákem. Tobí, pojď sem. Zase někam zalezeš pod postel, byť. Tak je, hej. Má rád dost kroky. Kde jsi? Dobíčku. Dobrý. Ježišmarja. Kde jsi kukadla? No, pojď sem. Hele. Ty budeš ještě tropit neplechu nějakou, viď? No. Jo, neplecha. Pojď. Se vždycky musí rozkoukat. Tady je dneska víceméně poprvý. Včera jsem ho měla akorát na posteli. Jo, blechy nějaký. Blešku máme nějakou. Blešku. Pojď. Máme blešku. Au, nekousej mě do prstu. Au. Nech toho. Zlobíš. Ty vopičo. Krnul vopičáku. Au. Nesmíš. Plesknu tě. Nech toho. Ale nech moje palečky. Au. Palečky ne. Ale jinak je to mazel. No tak, nezlob. No, a víte, proč se jmenuje Toby? Protože nekousím mě do palců. Protože, já nevím, prostě jsem projížděla kočičí kalendáře a tam byly takový jako strašný jména, jako nějaká Čučulín nebo Čičulín nebo jako, no to fakt jako ne. Ale nehryzi mě, tam máš au! Tam máš hračky. No tady ti dám jako košily, ne? Tady si cupuj košily. No a takže se mi tam nic moc nelíbilo a nakonec se mi docela líbilo jméno Toby a Finomka.
proč ho pojmenovala zrovna Toby? To je ten skřítek z Harryho Pottera, ne? Říkám, mami, to je Dobby, ale... Takže to jsem řekl, jak Dobby teda Toby? Jako já nevím, já žádný Toby ho, no, Karat Pretty Little Liars, ale podle něj to určitě není. Prostě se mi to líbilo, jako že se to dobře dá. Dá se na to dělat dobrý přezdívky nebo zdrobněliny jako Toby k Tobu Vínek. Takže... Ty draku. Nech toho. Mě furt koušet do nohy. Takže proto prostě Toby. Ale je to mazel teda. On je hrozně rozkošný. Ty jsi rozkošný. No. Velmi. Ježiši. Včera jsme ho dali očuchat Bernískovi. Psík. Dali jsme ho očuchat Bernískovi a ten teda jako změnil docela radost, už se nám hrnul jako do baráku. Jako, že by se s ním zpřátelil, ale jako nevypadal vyloženě, že by ho chtěl sežrat, jen jako... Právě, že se mu kočička až moc líbila. Tak třeba bude mít dalšího kamaráda. A zatím ho necháme na půdě, aby se tady trošku, aby se na nás zvykl, pak ho třeba vypustíme ven, aby nám hned neutek, no. Ha. Co to jako bylo? Au. Tady máš košily, ne? Tvůrka malá. Veď. Krabici myslím, že... Jo no, po ránu. Velmi živej. Takže tohle je to bík. A je to pěkný lump. A nevím, kolik mu je. Asi 3 měsíce. Možná 2, 3. Nevím. A včera měl takový úplně napopony bříško a ty mě zase koušneš. Fajn, to se mu líbí, košile, ano. Vezva. Očistá, je čistotný. A normálně včera jsme mu dali jsme mu bedínku na tkání. A první jako on byl takový trošku zmatený a že si do toho... Jseš normální? Ne. Že si do toho lehl. Hej, to není pelíšek a on se do toho, místo aby do toho kakal, tak jako si tam lehl a je, to hezký pelíšek, díky. Když on tak to ne, ale ráno, když jsem tam přišla za ním, tak ležel hezky v košíku, který jsme mu tam nachystali a... Já čekám, jestli na mě zase zautočí, že se tak podíval. Nachystali jsme mu košík, tak v tom ležel a... Ne, ne. Ježišmarja. A normálně vykakal se do té bedínky, takže je to šikulka. No. Tak to jsme měli radost, že to pochopil, že není blbej. Že se do toho kaká. No a tohle teda celý vlog, jen takový krátký. A poznali jste Tobika, který mi někam utek.